Jimi Hendrix a jeho videoklip nám zahájil dnešní vysílání Dobrého rána na dvojce a tak jako byl hlavní hvězdou toho prvního Woodstocku, jehož 50. výročí si dnes připomínáme, tak to hlavní hvězdou dnešního vysílání bude operní zpěvačka Patricie Janečková. Pojďme ji představit našim divákům. Je to tedy slovenská sopranistka, ale žije v Ostravě, kde v současnosti studuje operní zpěv na Fakultě umění Ostravské univerzity a začínala v operním studiu Národního divadla Moravskoslezského a právě už v 10 letech vyhrála konkurs Janáčkovy filharmonie v Ostravě a tak měla možnost vůbec poprvé zaspívat se symfonickým orchestrem. Samostatně koncertovala poprvé v roce 2011 v Bratislavě a velmi úspěšný pro ní byl rok 2014, protože tehdy vyhrála, byla absolutní vítězka celosvětové pěvecké soutěže a získala tehdy stipendium na pěvecké kurzy v Arecu. A debutovala v roce 2015 na dvou slovenských operních scénách. Od té doby má za sebou řadu vystoupení na různých galakoncertech, festivalech, jak doma i v zahraničí. Spolupracuje s mnoha českými symfonickými orchestry a určitě máte o čem povídat, protože už za ten útlý věk je velmi šikovná a má za sebou spoustu úspěchů. To se rozhodně musí nechat a vlastně navážeme na včerejší povídání s ředitelkou Brněnské filharmonie paní Marii Kučerovou, která nás na včerejší koncert Brněnské filharmonie a Patricie Janečkové zvala. Takže se rovnou můžeme zeptat, jak to vlastně celé dopadlo. Patricie, vítejte u nás. Dobré ráno. Krásné ráno. Tak jaký byl včerejší koncert na Špilberku? Já si myslím, že úplně perfektní a nádherný a jsem velmi spokojená. Jaký byl repertoár vůbec? Repertoár byl, myslím, poměrně známý. Zazněly árie a známých oper a operet, takže v první půlce jsme měli ze dvou operet. Zazněl Lehár, Strauss a Offenbach. Moje oblíbená Panenka, která je dost náročná, ale lidi mají hlavně rádi, protože je s hereckou akcí. A ve druhé půlce zazněli čeští autoři, takže Antonín Dvořák, Bedřich Smetana a pan Fibich. Předpokládám, že i díky svému věku asi nepatříte mezi ty nejkonzervativnější operní pěvkyně, i co se týče prostoru, kde se hraje a kde se zpívá. Jste zvyklá, máte ráda open air akce? Já ji mám velmi ráda, protože open airy jsou samozřejmě vždycky v létě, ale to je plné festivalů uvolněných lidí, kteří spolužáků a studentů, kteří prostě vědí, že máme prázdniny, takže ta atmosféra je úplně jiná než během roku, co jsou koncerty, to je takové jako vážnější. A člověk u toho open airu se může jako uvolnit a dovolit si jakýkoliv vtip i na jevišti. A máte třeba pocit, že právě v létě, kdy je člověk uvolněnější a je otevřenější různým hudebním stylům, si právě i na tu operu zajde, když je to venku? Doufám, že ano, protože snažíme se ji dělat někdy i tak, aby zajímala lidi, kteří operu neposlouchají. Za zády jste měla právě Filharmonii Brno. Mě zajímá, jestli to vůbec vnímáte, nebo jestli jsou ti hudebníci tak profesionální, že ty orchestry zní obdobně. Jsou nějaká specifika u těch hudebníků jako takových? Vlastně s Filharmonií Brno jsem zpívala včera poprvé a s orchestrem jako takovým už víckrát, ale fakt, že já jsem zpívala jenom s profesionálníma orchestrama, což znamená Janáčková filharmonie Ostrava, právě Filharmonie Brno, Filharmonie ve Zlíně, v Praze. A musím říct, že všichni jsou takový profesionálové, že se to nedá, jako nevznikne žádný problém a je to prostě perfektní. Jak probíhají zkoušky se souborem, se kterými jste ještě žádnou zkušenost neměla? Tak, kolik jich je před takovým vystoupením? Jak kdy, většinou tak aspoň dvě určitě je třeba. Každý se to samozřejmě naučí sám zvlášť. A pak se sejdeme většinou den nebo dva před koncertem. První zkouška je taková jako dost dlouhá a náročná v tom, že se vlastně dirigent dost hrabe i v tempech. Potřebujeme dát dohromady dechy, moje nádechy v rámci s orchestrem. A je tam taková dost jakože droboučká práce, která zabere dost času. No a když už proběhne tato první zkouška, tak pak už je většinou generálka, která na jevišti a potom už je koncert. Takže moc času to nezabere. Moc času to nezabere, ale určitě spoustu vašeho odhodlání, nějaké osobní přípravy. Jak dlouho vy se připravujete na takový koncert? No, za jak se to naučíte, ty árie? Nebo už? Tak zrovna ty, co jsem měla včera, už v podstatě znáte, umím nějaký jasně. ten rok, ale kromě teda jedné, včera jsem poprvé zpívala Ari Barče z opery Hubička. A ta byla poprvé a tu jsem se naučila asi během
dvou, tří dnů, jakože když člověk jako fakt ví, že nemá tolik času a ví, že musí, tak pak takže dá se to stihnout. Takže nejlépe pracujete pod tlakem? Ne ráda, ale v podstatě mám to tak poslední rok je všechno pod tlakem, takže... A ono je to možná i lepší, protože člověk, když mu trošku hoří u zadku, tak je to vždycky potom s takovým nasazením. A... Takový zodpovědnější. Byť poslední dva dny, ale přesto té zodpovědnosti dá o něco víc. Moc se mě líbí, jak se nám to tady v Dobrém ráno na dvojce propojuje, protože včera tady byla Marie Kučerová, ředitelka brněnské filharmonie, zvala na koncert společně s vámi. Týden předtím tady byl Adam Plachetka, který o vás taky moc pěkně mluvil. Tak kde byste se potkali? To je hodný. Poprvé jsme se potkali, když mi bylo asi 13 roku, když jsme ho požádali, nebo já jsem ho požádala o to, aby se mnou zaspíval duet. V rámci mého CDčka, protože ve 13 letech jsem vydala svoje první a zatím poslední CDčko. A měla jsem tu čest, protože přijal, tak jsme zaspívali duet Pa-pa-pa z Kouzelné flétny, který je dost známý. Takže to bylo první setkání. Pak během let jsme se potkávali na různých akcích. Například vím, že jsme zpívali spolu v Mladé Boleslavi. A minulý měsíc jsme měli zase další koncert spolu, který byl ve Vídni. Bylo to 300. výročí rodu Lichtensteinů, takže to byla taková velká akce. A nádherný Lichtensteinský palác ve Vídni a dost těžký program a Adam je prostě skvělý. S tím naprosto souhlasíme. Patricia Janečková zůstává hostem Dobrého rána až do 9:30. Pokud na ní nějaké dotazy máte, i vy můžete je směřovat na chat na www.dobreráno.tv. Ale teď dávejte pozor všichni ti, kteří se chtějí zapojit do... Hostem čtvrtečního Dobrého rána je operní pěvkyně Patricia Janečková a už jsme v tom samotném úvodu zmiňovali, ty jejich začátky. Ona vlastně v 9 letech vystupovala s operním studiem divadla Antonína Dvořáka v Ostravě. V 9 letech. Kde jsou vlastně kořeny té vaší lásky ke klasice? To bude asi tím, že otec hraje na kontrabas v Janáčkové filharmonii. A už do práce mě bral vlastně celý život od mého dětství. Takže jsem vyrůstala v té hudbě. A navíc jsem to poslouchala i doma většinou, protože měli jsme dost velkou zásobu CDček klasické hudby hlavně. No a já jako zvědavé děcko, tak jsem to všechno tak jako prošla a začala jsem operní zpěv napodobovat nejdřív. Pak mě rodiče přihlásili do dětského sboru už ve 4 letech. Ze sboru jsem se dostala na solový zpěv, nevím, asi od 6 jsem zpívala solově lidovky do 8. No a v 8 letech jsem si řekla, že mě to jako tak úplně už nebaví, že chci dělat něco těžšího a jako zajímavějšího. A mě řekla tenkrát paní učitelka, že ne, je ti 8, nemůžeš zpívat nic těžšího. A já, no tak ale co teď? Tak jsem skončila... Ale já chci. A tak v 8 jsem vlastně jakoby opustila ten solový zpěv v rámci základní umělecké školy a rodiče mě přihlásili do sboru v rámci už Národního divadla Moravskoslezského, takže proto tak brzo jsem se ocitla už v divadle. Byla jste tam nejmladší? Myslím si, že ne. Tam je ten sbor rozdělený na 3 části, což je nejdřív přípravka, kde jsou fakt maličké děti, pak je studio, to je střední čas, a pak je komorák, což tam už jsou takové ty 18 a víš. V kolika letech vás tedy pustili do ostrého provozu v rámci pódií, v rámci divadla, v rámci opery? No už těch 9. Těch 9, když jste nastoupila do toho... Jo, protože já jsem tím, že jsem byla jenom součást dětského sboru, kde nás bylo strašně moc. Jasně. Takže jsme zpívali, první moje opera byl tuším Kolotoč, to byla opera tuším 20. nebo 21. století, opravdu náročná hudba, takže divím se, že už v 9 letech jsem byla schopna zpívat takové těžké věci. Ale potom byly například opera Carmen, velmi známa, tam jsem taky byla v dětském sboru. Pak přišla už první solová nabídka v mých 11 možná, nebo ještě 10, to nevím, v rámci Kouzelné flétny. Tam jsem zpívala i prvního ze 3 chlapců, těch géniů, kteří vlastně provází tu Pamínu celou tou operou. A to byla moje první jako solová role na jevišti. Jaký to bylo? Krásný. Ale... Je to 10 let zpátky. Ano. A bylo to strašně příjemné, protože já jsem spíš byla nervózní, ne, že tam musím zpívat, ale to, že tam musím stát, to, že jakože měla jsem tam akci, že jsem měla vyběhnout a začít skákat na nějaký měsíc, který tam jako visel, a z toho jsem byla víc nervózní, než z toho, že jsem tam měla zpívat 15 minut celkem těžké tria. Takže nevím, čím to je. Tak asi ten zpěv je vám prostě přirozenější a ta herecká složka se k tomu přidala až následně. Asi ano.
Vzděláváte se ve zpěvu hodně, stále studujete, účastníte se i zahraničních kurzů pěveckých, ale jak se vzděláváte právě v té herecké složce? No, my jsme měli herectví v rámci konzervatoře celé 4 roky, takže tam byly nějaké základy, jevištní mluva, jasně, čtení a takové věci. No, taky máme herectví na fakultě a jinak jsem se to nějak asi učila sama v praxi, během toho divadla, pak jsem jako dostávala už ty solovější role, větší role a tam už člověk se s tím musí poprat. No. Byl, a teď mluvím o těch uplynulých 10-9 letech, když jste vyhrála tu velkou talentovou soutěž a dnešní dobou, když si tady povídáme společně, byl tam někdy nějaký moment, kdy jste si řekla, tak a dost, mě ten operní svět prostě přestává bavit, chci zkusit něco jiného? Víte, v podstatě je to pokaždé, když mám třeba minutu před začátkem koncertu, jsem strašně nervózní. Rozumím vám. Takže to bylo třeba včera večer například taky. Řekla jsem si, proč nejsem třeba prodavačka. A myslím, že takovou velkou krizi, že bych... možná jako během z konzervatoře, ale to bylo tak třeba jenom na 2 měsíce, když jsem fakt už byla unavená, jeden koncert za druhým a pak už člověk fakt, pak už mě to nebavilo, ale jenom v té době. Pak jsem si zazdala na chvilku prázdniny a vrátila jsem se zpátky do toho režimu. A spokojeno. Ano. Vypadáte. Děkujeme, že jste přijala pozvání za námi do Dobrého rána a těšíme se na příští půl hodinu Dobrého rána, kde si s Patricí Janečkovou opět budeme povídat, ale teď nás čeká trošku změna žánru. Je to tak, u muziky zůstáváme, ale vrhneme se na tu populární, a to společně s bratry Fialovými, Milošem a Honzou, kteří si říkají Yes Brothers. Dnešní ráno s námi tráví také operní pěvkyně, sopranistka Patricia Janečková, se kterou jsme si povídali o jejich začátcích. Možná v tom ještě na malou chviličku budeme pokračovat, protože jsem se dočetla, že vy jste tu svou účast v Talentmanii, což je mezinárodní pěvecká soutěž, kterou jste vyhrála, stala jste se absolutní vítězkou v roce 2012. Vy jste označila, že jste se tam setkala s celkem tvrdou konkurencí. Mě zajímá, jak konkrétně to třeba vypadalo, jak byste to vnímala? Já si jenom pamatuju stresové situace během toho natáčení. A všichni ti nějak ti někteří byli tam soutěžící, kteří byli moc příjemní, dalo se s nima komunikovat, a pak tam byli i kteří prostě fakt ani nezdravili, a říkám si, tak to už, ale kde to jsme? A to mi bylo 12, takže nevím. Byla to příprava na to, co pak třeba následuje, protože bavili jsme se s několika operními pěvci, kteří říkali, že i toto prostředí je velmi konkurenční a občas jsou tam lidé možná příliš cílevědomí. Je to možné, ale tím, že já jsem tam se opravdu v podstatě ocitla dost velkou náhodou a natáčení probíhalo vždycky, tuším, že od léta do prosince byly jenom 3 natáčení, což znamená, že fakt jako to bylo nadlouho, tak jsem tam nestrávila zas tak moc času, takže moc jsem to úplně tak nevnímala. Já jsem byla ráda, že mám na sobě strašně krásné šaty na 12 a poprvé make-up a takové věci, takže vím, že já jsem jenom přišla, převlíkla se, odspívala jsem a těšila jsem se domů. Já vlastně přemýšlím celou dobu nad vaším hlasem a nad jeho proměnou od těch 12 let, když jsme vás mohli poprvé slyšet živě v televizi, a současností, kdy už jste opravdu operní divou a solistkou opery Ostravského národního divadla. A jakým způsobem očekáváte, že se váš hlas bude vyvíjet ještě v dalších letech? Jestli už ten hlas a barva a intonace a veškeré kvality vašeho hlasu zůstávají a zůstanou na stejné úrovni, anebo je tam ještě potenciál na nějaký další vývoj? Určitě vývoj musí ještě nějaký být. No, barva myslím, že zůstane stejná už, ale teda pak, pokud nezačnu stárnout a kouřit, bude slyšet víc. A vlastně techniku se pořád učím dál a dál, protože to není úplně jako otázka krátkého času. A co se týká repertoáru, tak tím, že budu, tím, jak budu starší, tak budu mít ten hlas v podstatě možná nějak silnější, nebo jak bych to popsala, nevím, ale určitě budu moct zpívat třeba za 5-10 let úplně něco jiného, co si teď ještě vůbec nemůžu dovolit, protože bych se okamžitě odrovnala hlasově. Takže takový vývoj. Co to třeba je? Jaké role by to mohly být? Na které si teď troufnout nemůžete, ačkoliv byste ráda, ale ten hlas na to prostě ještě není připravený. Tak úplně první, co mě napadne, asi La Traviata od Verdiho, protože to je moje nejoblíbenější. Ano, nejoblíbenější role Violety a
myslím si, že ještě takové ty 3 až 5 let si počkám, ale kdo si počká, ten se dočká. Mm-hmm. Budeme držet palce. To rozhodně. Děkuji. Jakým způsobem vlastně teď vypadá to studium té pěvecké techniky? Jak si to mám představit? Vy máte tréninky v uvozovkách jako sportovci třeba 5x týdně nebo 4x týdně? No tak v rámci školy máme samozřejmě jenom, myslím, že 2 nebo 3 vyučovací hodiny týdně. Což nestačí, ale to je vlastně ten čas, který strávíte s kantorem. A potom máte, kolik chcete času na to, aby člověk cvičil sám. A když ne sám, tak třeba s korepetitorem. A takže je to vlastně na každém, kdo jak kolik moc cvičí. Vy asi hodně, že? No, bylo to. Jo, jako snažím se, já dodržuju samozřejmě rozvrh a ve svém čase, když mám před koncertem, tak samozřejmě ano, ale ne, že bych byla takový ten dříč, který prostě nastoupí v 8 ráno a je prostě 3 hodiny zavřený na třídě a zpívá u klavíru, to fakt toto nedělám. Po kolika minutách, či hodinách, či koncertech vám hlasivky řeknou sami stop? Uklidni se, odpočin si. To záleží podle toho, v jakém jsme třeba období. Pokud mám během měsíce třeba 3 koncerty, tak se vlastně udržu během toho měsíce pořád. Jasně. A to znamená, že ten hlas je v dobré kondici. To je úplně stejně jako sportovec. Ten, který necvičí, ten třeba běžec, tak neuběhne stejnou dálku, jako kdyby běhal a cvičil pořád dokola. Takže pokud mám nějakou pauzu se zpěvem, tak jsem unavená třeba už po půl hodině, což je dost brzo, ale vlastně je to jenom cvik, takže potom stačí třeba týden, kdy začnu zpívat víc a víc a potom týdnu už jsem zpátky z půl hodiny třeba na 2 hodinách. Patricia Janečková, náš dnešní host, dosáhla ve svých 21 letech neuvěřitelných úspěchů v operním světě. I o nich budeme mluvit, ale už za malou chvilku předáme slovo Petru Kotrlovi. A jeho reportáže, ale jak řekla Soňa, až za malou chvilku. Pár minut před 8 budeme pokračovat v povídání s úžasnou operní pěvkyní Patricí Janečkovou a v tuto chvíli se s ní vydáme do její domoviny, do Národního divadla Moravskoslezského. Jak definovat váš vztah vzhledem k tomu času, kolik jste v tomto divadle strávila a předpokládám, že ještě strávíte? Jak definovat ten vztah mezi vámi a divadlem? Opera Moravskoslezského divadla je v jedné budově a muzikál ve druhé, což znamená, že už tam je ten rozdíl pro mě. Co se týká budovy opery, což je divadlo Antonína Dvořáka, tak to je ten prostor, kde jsem se ocitla už právě v těch 9 letech. A vlastně vždycky, když se tam vracím, už jenom, že jdu třeba jenom kolem, tak to ve mně vyvolává jako samozřejmě nostalgické pocity a vzpomínky. A mám to tam velmi ráda. Ale co se týká zase divadla Jiřího Mirona, který je kousek vedle a tam se odehrává muzikál, tak tam jsou ty vzpomínky v podstatě čerstvější, protože tam momentálně hrají hlavní roli v Romeovi a Julii v muzikálu. A takže je to pořád aktuální, pořád se to hraje. A mám tam spoustu kamarádů a tím, že ty zážitky jsou čerstvější, tak je to i takové jako živější. Ano, přesně tak. Pojďme se možná zaměřit na to představení, na ten muzikál Romeo a Julie. Když přišla ta nabídka pro vás hrát hlavní roli Julie, byla to taková jedna z těch vysněných? Ty nemyslím jako zpěvačka, ale spíš jako herečka. No, vlastně nepřišla nabídka, já jsem jenom věděla, že bude konkurs. Takže já jsem se přihlásila v prvním kole na Julie. Vy jste se musela přihlášovat na konkurs? Samozřejmě, já jsem vždycky... Ano, vždycky se přihlášuju. Nepřišli sami a vás chceme. Ne. Takhle to nefungovalo. Takže já jsem zjistila, že je konkurs, věděla jsem termín, sehnala jsem si noty, naučila jsem se skladbu a přišla jsem do prvního kola, kde nás na tu Julii bylo 10, možná 30, nebo fakt dost holek. A do druhého kola jsme postoupili 4 a ze 4 vybrali 2, protože vždycky je potřeba mít divadle alternaci. No a co se týká herectví, tak je fakt, že to byla moje první taková zkušenost s činohrou na jevišti, protože je to tam v podstatě 50 na 50, máme tam pár písniček, duetů, ale toho mluveného slova je tam hodně. A je fakt, že jsem z toho měla dost velký strach na začátku, ale myslím, že jsem se s tím jakž tak poprala. Jaká je vaše Julie? Že ono je to taková symbolická dívčí postava, zajímá mě, jak vy ji vnímáte. Pro mě Julie v podstatě, v první půlce je samozřejmě
nevinná, naivní, naivně zamilovaná, nebo naivně, tak zamilovaná no poprvé. Každý zamilování je naivní, že jo? Každý. No každopádně je strašně jako něžná, což, a musí být hlavně 14-letá, což když mi 21, není to zas tak dávno, takže se umím trošku ještě vrátit. A strašně mě to baví, ale víc mě baví opravdu ta druhá půlka, protože tam to člověk začne prožívat, protože jako opravdu ten mílí ji opustí a je tam ta jedna katastrofa za druhou. Mm. Ta hudba je opravdu ve druhé půlce strašně taková jako depresivní a vždycky se rozbrečím, i když nemusím. Opravdu? Mm-hmm. Během? Mm-hmm, během, no. Na konci, protože vlastně máme tam udělané to, že je tam taková jako postel, která symbolizuje na konci už tu rakev, kde vlastně ležím. Romeo přijde za mnou, má strašně krásný monolog a vypije jed a umírá na mě a já se probouzím a vidím ho na sobě a tam je duet, který mě vždycky dožene k slzám, protože potom vlastně dospíváme to, zjistím, že je mrtvý a jsem nad ním a tak přátelé, pokud chcete vidět na divadle skutečné emoce. Ale vy máte většinou slzy v očích i teď? To je krása. No, když si vzpomenu, tak ano. Jsme čím dál tím radši, že Patricie Janečková přijala pozvání a přišla do čtvrtečního Dobrého rána. Už za malou chvilku to ale trošku zase odlehčíme. Hodně to odlehčíme, protože Ondra vám opět po 9 letech snad. Pípátko, nevíš, kde mám to pípátko? Přijde, ano, říct, jaké budou informace o počasí. Pípátko. A je tam na tom žlutém stolečku. Jo. Jako přátelé, to jenom abyste věděli, přátelé, tohle je taková věc, kterou dáváme klukům do režie vědět, aby mě překlikli další obrázek na té grafice. Jo? To je dneska taková exkurze do vnitropolitických televizních záležitostí. Tak přátelé, předpověď počasí s Ondrou. Hezké ráno. A my se vydáváme zpátky za Patricií Janečkovou, která je operní pěvkyně, sopranistka. V současnosti můžete vidět ve dvou, tuším, představení v Moravskoslezském národním divadle v Ostravě. Je to tak, nebo je jich víc? No, tak prodaná nevěsta už měla Dernieru v červnu, takže to už asi škrtáme ze seznamu. A je tam teda Roma a Julie. A možná se něco chystá. Řekněte to, můžeme. Právě, že nemůžeme mluvit. Nemůžeme to říct. Ne. Jakože něco se rýsuje, ale nemůžu o tom mluvit, takže dokud to není... Velký, známý projekt, který... No, tak je to v rámci divadla Moravskoslezského, takže... No, možná můžeme říct, že se tam konal konkurs na muzikál West Side Story. To konal. Tak. Mm-hmm. Ale... Ne, to jste nemyslela. To jsem nemyslela, že je ještě něco navíc. Ano, ano. A o tom zase nemůžeme mluvit, dobře, tak budeme mluvit o něčem jiném. Víte co? Bavili jsme se o tom, že Ostravské národní divadlo je vaše domovská scéna. Je to váš druhý domov, kde jste opravdu odmala. Zajímá mě, jestli jste už přemýšlela nad tím, jaké to bude, až těch nabídek přijde víc, protože už teď jste vystupovala s Armem Plachetkou, spoustou dalších známých souborů. A půjdete na volnou nohu a budete se muset rozloučit. Já vlastně na volné noze, ale jsem. Jste. Takže všechny role, které mám, jsou jako, nejsem v angažmá divadle, ale jsem jako hostující. Tím pádem mám pořád, mám dveře otevřené všude, stejně jako třeba dělám. A tady je ta role, co jsem. V Olomouci. Tam to jsem zapomněla. Hraju v Olomouci v divadle roli Despíny v Mozartově Così fan tutte. To je další role. A pak ještě ve dvou činohrách. Takže vlastně mám činohru, operu, muzikál, už chybí jenom opereta. Teď jsem se chtěla zeptat, jestli spíš opera nebo muzikál, protože vy se věnujete obému, stejně tak studujete vlastně něco, kde využijete obé. Kdybyste si měla zvolit, a že to možná přijde časem? Já si myslím, že si zvolím určitě operu, protože té se věnuju opravdu už mnoho let a muzikál, tak to byla jenom takové zpestření. A ještě jsem si to dovolila, protože jsem ještě věkově byla blízko té Julii, tak jsem si říkala, že si to nenechám ujít, ale myslím si, že takovýchhle klasických muzikálů pro můj hlas je málo. Je strašně hodně muzikálů rockových, například Jesus Christ Superstar, to jsou věci, které opravdu nebudu moc nikdy zpívat se svým hlasem, takže myslím, že opera je můj takový jakože pilíř. Ve spoustě rozhovorů se dočteme, že vaší srdcovou záležitostí je italské bel canto. Nejsme úplně poučení v této oblasti. Zkuste třeba i divákům Dobrého rána přiblížit, co to vlastně je za hudbu. Vracíme se na maturitu dějin hudby. Ne, pardon, to jsem vůbec nechtěla. Spíš pocitově. Ono nám stejně nic neřeknou, nějaká jména. Jasně, jasně. Co to znamená pro vás?
Bel canto znamená jakože krásný zpěv, aha, nebo krásně zpívat. Jsou to takové ty romantické příběhy, mm-hmm, typické milostné zápletky, mm-hmm, a není to žádný Wagner, není to nic těžkého. Je to v podstatě většinou i vymýšlený příběh, nemusí, mm-hmm, to být. Pak až potom je verismus, to už samozřejmě máme podle pravdy, známe to, ale miluju to hlavně proto, že mám pocit, že možná v minulém životě jsem byla asi z Itálie, protože i když italsky neumím mluvit, tak zpívám z 90% v italštině, nebo z mnoha procent. A miluju italštinu jako jazyk, miluju italštinu, Itálii jako kuchyni a jídlo. Mm-hmm. Stejně jako hudbu a módu a architekturu. Mm-hmm. Řím je moje nejoblíbenější město, takže proto i to bel canto, protože mě to tak táhne, mm-hmm, k tomu všemu. Děkujeme za osvětlení a díky, že jste přišla do čtvrtečního. Já taky moc děkuji. Mějte se moc pěkně, ať se vám daří. Děkuji vám. Na shledanou. Na shledanou. Mm-hmm.